strana 5, plný obdelník, cvičení 2, přečteme zadání, spočítej a napiš. Hm, máme zde malé pyramidy, takže se do nich pustíme. Víme, že součet těch dvou spodních cihliček zapíšeme na tu horní 2 a 3 rovná se 5. 2 a 2 rovná se čtyři. Já si myslím, že tyhle ty malé pyramidky dokážete už sami, ale na tu velkou se podíváme společně. Takže jedeme dvě a jedna rovná se tři. Změním si barvičku, abychom si to v tom vyznali. Takže tyhle ty dvě. Jedna a jedna rovná se dvě. Změním barvičku. Jedna a jedna, tyhle ty dvě a výsledek napíšu na dně, jedna a jedna rovná se dvě. Tak, jedna vrstva, jedeme nahoru, tyhle ty dvě. Tři a dvě rovná se pět, napíši sem. No a ještě tyhle ty dvě, dvě a dvě rovná se čtyři. Takže jsme si ukázali ještě jednu velkou pyramidu a tu další zkuste sami.